Dámy a pánové, vážení travezané, všichni víte, že sem na traverzu se jezdí za nevšedními zážitky a ohromnou spoustou legrace, jídla a pití. I náš klub však někdy potkají události a chvíle, když jsou naše srdce zavalena ohromným smutkem. V úterý večer 4. září zde nadání opustil řady traverzy jeden z jejich neodmyslitelných a nejtradičnějších fanoušků a také děda dvou našich hráčů. Byl pověstný svým neuvěřitelným kanapovým nasazením při domácích pracech. Byl pověstný nespoutanými návraty domů ze spousty klubových i jiných akcí. A byl pověstný i svými hláškami jako výjimečně, ale výjimečně si dám ještě jedno. Nebo pánové, musím jít, dneska mám svý víno. Především pro tohoto travezana dnes a zítra budeme hrát s cílem věnovat mu dvě vítězství. Dámy a pánové, prosím, abyste nyní povstali a minutou ticha ustili a také vzdali ho muži, který tu zanechal nesmazatelnou stopu. Travezane Zdeňku Dlouhý, v myslích budeme vždycky s tebou a ty budeš s námi. Děkuji.